Tohle je Prostor X a mým hostem je předseda Pirátů Ivan Bartoš. Vítám vás, dobrý den. Dobrý den. Čekal jste včera do noci na tiskovou konferenci vlády na to, jak oznámí ta opatření, která mají platit od zítra? No tak my jsme měli možnost, bylo to takové trochu divné, ale vlastně v pondělí ráno nám přišlo pozvání od pana premiéra Babiše e-mailem na konferenci onlineovou ze zástupci vlády pro předsedy opozičních stran v 11.30. A takže jsme byli na tomto setkání, bavili jsme se o nějakých možnostech a zejména požadavcích ve smyslu kompenzací, zpřístupnění dat, které pan Prymula slíbil, a dalších krocích vlády. A tam nic takového, že by večer mělo být vyhlášeno, nezaznělo. Dokonce tam padlo i to téma, které jako je hodně rezonuje, ale byla to otázka škol, byla to otázka hospod a restaurací, kde já jsem teda zdůraznil, že to není jenom ten personál těch restaurací, ale celý ten řetězec těch různých dodavatelů služeb, jídla pro hotely, jsou to ti, kteří třeba zařizují praní prádla ložního a podobně. A nic takového tam nezaznělo. A pak vlastně pokračoval ten pracovní den a pak teda bylo oznámeno, že po jednání vlády vystoupí pan Prymula, čekal jsem na to asi do 9 ve sněmovně, kdy teda poslední informace byla, že ten projev je odložen, nebo to vystoupení je odloženo na zítřek. A když jsem dorazil domů za rodinou, tak asi někde v 10 něco začínala ta dost divná tiskovka vlády, kde teda byli ti jednotliví ministři a oznamovali jednotlivá opatření, která budou platná od zítřka. Od zítřka se zavírají restaurace, bary, hospody, zavírají se základní školy. Tohle to jsou věci, vy teď říkáte, které vám vláda, které vám pan premiér nebo pan Prymula, s kým jste jednali, oni vám to neřekli, že tohle mají v plánu. Ne, dopoledne to na tom jednání nezaznělo. Pan premiér Babiš hovořil o tom, že hlavně jako neříkejte nic o těch opatření, ale fakticky jsme se o žádných opatřeních nedozvěděli. A my jsme žádali jakási data, která podle nás by měla být přístupná jako klasicky veřejnosti, protože právě díky tomu špatnému informování i na úrovni, co je znamenají jednotlivá čísla, nebo co které opatření mění na tom průběhu vlastně vývoje. Jaké to má mít vliv na tu epidemii? Takže těžko můžete, když jsem na to dotazován, jako posoudit, zda v danou chvíli uzavření tohoto typu provozu se projeví na tom celkovém balíku těch možných přenosů nějak významně či nikoliv. A to je věc, kterou jsme chtěli už vlastně v té první vlně. To je to data vědcům, protože když vy nedokážete vysvětlit lidem, proč právě tato instituce, toto opatření je důležité z pohledu toho celku, tak prostě ta vláda nemá tu důvěru k tomu ty kroky dělat a pak lidé samozřejmě, a je to pochopitelné, nemají tu vůli to nějak významně řešit a prostě různě se to dezinterpretuje. Vláda vám nedala nějaké datové podklady nebo nějaké analýzy nebo cokoliv, z čeho vycházela pro to rozhodování? A vy tedy tvrdíte, že ona... My jsme v průběhu dne, nebo respektive v průběhu té debaty, nám nakonec byla zaslána jakási analýza, kde jsme se ovšem dívali na data, která my jsme hned jako obratem, náš analytický tým s tím pracoval, kde byly data z 6.10. Což vzhledem k tomu, jakým způsobem a co řešíme, což je to exponenciální šíření, vlastně už to komunitní, kdy jako to trasování už nefunguje. Jo, dohledávání kontaktu nefunguje. Lidé nejsou posíláni na testy, když jsou třeba v domácnosti s osobou, která je testovaná pozitivně a viditelně má ten průběh té nemoci. Takže dívat se na data z 6.10. je značný problém. A mně přijde strašně smutné, že jako neustále není zcela jasně vysvětleno, v čem je ten problém. A přitom to je jako velmi jednoduché. Nemusíme spekulovat, jak kvalitní jsou testy, nemusíme spekulovat, jestli někdo má ten průběh lehký nebo těžký. Jediné, co je kritické, je procento lidí, u kterých se ta nemoc projeví s těmi vážnými následky, s vážným průběhem, který musí být na speciální lůžku a musí mít speciální péči. A když si vezmeme ta čísla, na která se koukáme dnes, a o tom mluví ale velmi nešikovně i pan Hamáček, a to by mělo zaznít. Pokud ten systém toho testování zachycuje k 5 000 lidí denně, nových, to je dnes 4 000 nebo 5 000, reálné zasažení v té populaci šíření je třeba 2x až 3x větší. Když se na to podíváme z pohledu, že by třeba 2%, a to je nutné jasně říct, byly už osoby, které mohou mít rizikový průběh, tak to v tom jednom týdenním cyklu těch 5 dní dělá reálně, je zde tedy 20 000 denně, krát 5 dní je 100 000, 2%, 2 000 těžkých průběhů se vám projeví za těch dny té inkubační doby. A pak si k tomu postavíte tu kapacitu toho zdravotního systému,
A vidíte, že v momentě, kdy bude toto číslo celkových pozitivně testovaných třeba 120 tisíc, a o tom hovoří pan ministr Hamáček, najednou těch těžkých průběhů může být třeba 4-5 tisíc. A teď v tu chvíli skutečně může dojít ke kolapsu toho zdravotního systému. A to je to, co jsme viděli vlastně na začátku roku v té Itálii. Kdybyste musel vybírat ze dvou pacientů, kdo má větší šanci na to tu nemoc zvládnout. A vy máte v tuhle chvíli důvěru, že ta opatření, která od zítra platí a která jsou poměrně velmi tvrdová, zvlášť pro některé ty podnikatele a i pro rodiče, které mají děti na těch základních školách, že tomuhle tomu zabrání? Já tady vidím dva problémy. Ta opatření jdou dělat chytře, když k tomu máte ta data, která vám dají pohled na ten celek. Jo, jaké je riziko přenosu v elektrikářství, teď nejsou zavřeny ty obchody, ale jaké je riziko v provozu, kde dokážete udržet nějakou vzdálenost, kde vám chodí lidé ne tak četně. A pak se rozmyslíte, jestli toto nějakým způsobem omezovat nebo ne. A vláda skutečně to dělá pouze na kvantitu těch interakcí, těch setkání těch lidí. Tak to je jednoduché, to jsme viděli na jaře. Když se lidi nepotkávají, tak se to nešíří. A pokud nemá vláda nástroje, kterými by dokázala přesně cílit, teď už se nebavme o lokálním šíření, protože to komunitní šíření je teď faktické, to trasování už se nedaří, ale musí se stále dělat, protože když teď se nějakým způsobem omezíme, zastaví se ten růst, tak jako přijde nějaká třetí vlna. Když to zase povolíme, tak se to zase bude dít. Takže ta vláda měla 6 měsíců, teď asi získá nějaký další čas, aby jsme se dostali do nějaké rozumné hladiny, která bude mít ten průběh vážných případů takový, že to ten zdravotní systém zvládne, ale furt tam je těch 11 úkolů pro tu vládu z července. Trasování, chytrá karanténa, ochrana seniorů, to testování zdravotníků. Jako zdravotníci musí podle mě jako v týdenních nebo ve 14 intervalech být kvalitně protestováni, protože počet nemocných zdravotníků a lékařů strmě roste. A vy nemůžete nechat člověka, který sice může mít pohodový průběh, ale je v danou chvíli infekční, pečovat o jiné lidi v nemocnici, o jakékoliv pacienty. Vy teď říkáte, že vláda podle vás tady něco zanedbala. Je tady těch 11 úkolů z července, tehdy bylo to zasedání poslanecké sněmovny. To schválili poslanci ANO. Které schválili i poslanci ANO, přesně tak. Pan premiér říká, udělali jsme maximum pro ochranu lidí, děláme maximum pro ochranu lidí. Včera řekl, mám čisté svědomí, postupoval jsem podle nejlepšího svědomí a vědomí a podle doporučení epidemiologů. On říká, že nic víc udělat nemohl. Že prostě má, on opakovaně řekl, mám čistý stůl. To neřekl já nebudu opakovat svůj vtip, že pan premiér je Pinokio, kterému takhle narůstá nos. Já jsem včera tu tiskovou konferenci viděl, pan Babiš uhýbal pohledem. Stačí se podívat do Google, si zadat vyjádření pana premiéra i třeba z té doby těsně před rezignací ministra zdravotnictví Adama Vojtěcha. Prostě pan Babiš, když mu něco nevycházelo dobře do jeho PR strategie, tak zavelel, vládní ministři, zejména z hnutí ANO, takhle srazili paty a dělo se tak, jak si přál Andrej Babiš. Já když si vemu, kdy Zdeněk Hřib, primátor Prahy, hovořil o zavedení možnosti distanční výuky pro školy, to je 2 týdny dozadu. My jsme dávali vládě asi v září 28 opatření, které je potřeba udělat. A já když jsem se nedávno díval na internet, kdy to bylo, před 3 dny, tak když ty call centra, které měly řešit to navolávání, to, že to mohou být externí firmy, jsme říkali už půlce léta, že na to nepotřebujete mít vzdělání v příslušném oboru, který je vázán k hygieně, že skutečně profesionálové, kteří jdou po těch call skriptech, můžou v těch jednotlivých klastrech třeba řešit ty kontakty a dávat jim ty informace. Pan Babiš říkal, že to řeší, v jeho vyjádření na Facebooku bylo firmy ozvěte se, my hledáme 500 profesionálů. Tu call centrovou soutěž vysoutěžilo Servodata, což je firma, která dělá různá řešení a databáze, která rozhodně se nespecializuje na to, aby dodávala do call center. Lidi má nějaké vlastní call centrum v počtu 10 lidí a najednou vidím inzerát na Facebooku, který mi vyskočí, firma Servodata hledá studenty s počítačem pro zaškolení na práci call centra v chytré karanténě. Jako, jestli tady nejsou prostě každý den důkazy toho, že ta vláda nepostupuje systematicky, že asi i ten ústřední krizový štáb je nějak rozhádaný. Prostě jako každá věc má mít zodpovědného člověka, který za ní ručí, a když chce premiér něco prezentovat, měl by to prezentovat srozumitelně. A jak jsem říkal, já jsem se na tu tiskovou konferenci včera díval, když jsem dorazil teda po 10. hodině domů, a jako bylo mi smutno, nejen teda z vyjádření pana premiéra. A z čeho? Tak člověk, který dokáže jako relativizovat
v jednu chvíli se chlubí tím, kolik zachránil životů, v další chvíli hovoří o tom, že tak ty lidi umírají, protože umírají stejně, prostě to je kličkování. Pan premiér Babiš si takhle jednou stoupnul do čela, když byl před volbami a řekl, za všecko přibírám zodpovědnost, já řídím orgány vlády, já jsem zodpovědný za chytrou karanténu, ale to je nějaký jenom deklarativní postup, jako když za něco přibírám zodpovědnost, tak na tom sedím, hlídám to, řeším to a prostě k těm problémům přistupuju čelem. No, na druhou stranu tvrdí, že to řeší celý den. Včera zopakoval, řeším celý den od rána do večera, do večera COVID. Říká, že tu odpovědnost necítí, protože podle něj se nestaly žádné chyby, že neví o chybách a problémech, které by se staly. To je přesně. Já si myslím, že si každý, kdo a ta internetová většina domácností už má teď doma internet, že si každý může jednoduše zadat, co pan premiér tvrdil v září, co tvrdil v průběhu léta. Já si pamatuju, když zesměšňoval Olgu Richterovou, která komunikuje se špičkovýma epidemiologama, s lidma, kteří pracují v oblasti testování v laboratořích. Z ní si dělal srandu, že by mohla být novou epidemiologkou. Podívejte se, já ještě si myslím jednu věc. Když chcete na něčem pracovat, tak se tomu musíte věnovat. To není, že 10 minut děláte tohle a schůzování. Schůzování není práce. Když řídíte projekt, nebuď to tam máte někoho, komu věříte a kdo ho řídí, to pan premiér Babiš, jakmile někdo trošku schopný, tak ho většinou z toho týmu pošle pryč a musíte se tomu věnovat. A já když sleduju aktivity pana premiéra, tak on jako za den vyprodukuje 10 fotek z cestování, tu jednám s tím, možná je pasivně informován, ale fakticky se ty věci nedějí a prostě dopracování chytré karantény od momentu, kdy to nevládní tým COVID-19.cz, vlastně odborníků z oblasti telekomunikačních technologií, vyrobil a předal to takhle vládě a ministerstvu zdravotnictví. A ujal se toho i třeba pan Zurel, a to je 6 měsíců dozadu. Jo, to je jako nedokončit projekt, který vlastně jenom potřebujete naškálovat na tu dimenzi České republiky, neposílit ty hygieny, když ta situace personální, ale i kompetenční na těch hygienách byla známá už na začátku léta. A když pan Babiš řekne, já už jsem jim koupil Wi-Fi, což řekl v nějakém rozhovoru, ani ne před 3 týdny, jako je to prostě žalostný a nejhorší na tom je, že to jako odnáší lidi, podnikatelé, rodiče, i ty jako děcka, když jste v základním vzdělávání 9 letým a vypadne vám prostě rok, jo, nebo vypadla velká část, pak byly prázdniny. Já mám nevlastní dceru, jo, tak ta dneska se šla jako tak rozloučit do té školy. Prostě jako je to znát, samozřejmě je to zátěž na ty rodiče. A do toho minulý týden, když Olga Richterová vystupovala ve sněmovně a kladla na srdce panu ministru Havlíčkovi, že jako připravte si ty kompenzace, tu pomoc těm lidem, na který to má okamžitý ekonomický dopad. Jo, protože i když máte tu hospodu, tak zaměstnáváte další lidi, tak jim řeknete druhý den, nechoďte do práce, ty oni potřebují zaplatit nájem, nemají nic uspořeného, když už jedna vlna krize tady byla, která stála lidi hodně úsporu. A když pan ministr Havlíček řekne, no my nemůžeme si připravovat žádný kompenzace, protože vlastně nevíme, jaká opatření budeme, teď to je šlendrián. Jo, prostě když jako tady něco uděláte, tak musíte vidět, jaký to má dopady, musíte plánovat navíc kroku dopředu. A teď ta vláda má ministry pro ty jednotlivý rezorty, ty mají své kabinety. Pan Havlíček teď připravuje podle všeho nějaké kompenzace. Včera pan premiér říkal, že by měl snad do pátku připravit nějaké programy zase pro podnikatele, pro kulturu tentokrát už snad cílenější, a tak si, tvrdí pan premiér. Tak si to vemte, představte si, že vy jste provozovatel, já bych rád chtěl mít klub, ale ne v této době tedy, že vy jste ten zavřený provozovatel, sedíte u té televize a čekáte, co na vás, a ráno jste nakoupil, protože informace ještě včera bylo, nic se zavírat nebude. Jo? Nakoupil jste třeba do nějaké restaurace, kterou máte, protože jste vyřešil všechny ty věci, které ta vláda chtěla, máte ty stoly, nakoupil jste ty potraviny. A druhý den se dozvíte, že máte utrum, že můžete prodávat z okénka, ale pravděpodobně ne alkohol, protože pít na ulici se nesmí. Jako co budete dělat? A v tu chvíli vy přece potřebujete jako druhý efekt negativní na tu společnost, ekonomiku, inflaci toho covidu, je přece nejistota. Jo? A jako nemůžete fungovat. A mimo jiný velký vliv na imunitu člověka má stres. A když prostě jste v existenční nejistotě, ještě máte na sebe závislou rodinu a třeba zaměstnáváte nějaký lidi a do toho vám vláda řekne, že vlastně počkejte mi do pátku, něco vymyslíme. Když přece ten scénář, ten plán, který máte, ten, co my jsme dali budoucnost, řešíme teď,
Přece, když tady vidíte, OK, vyroste nám tohle číslo, uděláme tohle opatření, které dopadá na tyto skupiny lidí tímto způsobem a ti budou potřebovat pomoc. A než jim to, než to tady vyhlásíte, tak přece musíte ty lidi ujistit. Hele, teď přijdou takovýhle kroky, ale nebojte se. Jo, jako my vás spadnout nenecháme. Kde vy teda vidíte v tuhle chvíli, nebo za co vidíte zodpovědnost pana premiéra, když vy říkáte, že jí má, že by jí měl nést? Ale tak pan premiér jako fakticky nic neřídí. Tato vláda jako jede metodou. Pokus, omyl, čísla z daného dne mají efekt na to, co ta vláda udělá odpoledne. Teď kolikrát jsme slyšeli. Teď ještě si z toho dělal nedávno pan redaktor Šídlo, ho pan Primula nebo jeho tým twitterový stíral. Když najednou bylo v úterý něco ohlášeno ve čtvrtek, tak pan Babiš bouk do stola a říkal, Primula přece ve středu říká opatření a v pátek říká semafor, ne? Vývoj toho semaforu. A ta vláda dokáže dvakrát denně vyprodukovat jako něco, co má přímý dopad na ty lidi. Měl by pan premiér odstoupit? No ale to už někde před dvěma lety. Ale... Ne, jako vážně, tak co v tuto chvíli najde se, tak... Fakty, je to přijmutí té zodpovědnosti, tak sorry, mně se to nepovedlo. Pan premiér rád používá slovo sorry. Jo? Jako sorry, mně se to nepovedlo, odcházím, starejte se. Jako já si v tuhle chvíli nedokážu představit, jako, jak by se to mělo poskládat, aby to bylo vedeno jakoby zodpovědně. Tak je tady ústřední krizový štáb. Musím panu ministrovi Hamáčkovi nechat, že když se s ním něco domluví, tak to prostě platí. Když jsme řešili volební zákony, aby mohli volit lidi i v karanténě, což jich v tu danou chvíli mohlo být daleko více v České republice, nebylo. Tak se tam sešli prostě předsedové stran, opoziční, podle toho musela schválit sněmovna. Na dvouhodinovém mítingu jsme si z náměstky všechno domluvili, dali jsme návrhy na rozšíření, řekli jsme, co nechceme, to se taky nestalo, s tím, že za týden to předloží tedy sněmovně a my to podpoříme. Tohle to vidím jako krizový jednání v danou chvíli. Proč to fungovalo? Protože tam nebyl pan premiér Babiš, který do všeho fakticky svým chováním, často velmi neurvalým, prostě hází vidle. A to se strašně těžko pracuje, když vlastně nemáte jistotu, že v tom, co zazní dopoledne, se mezi tím něco nestane, někdo mu něco neřekne, něco úžasného nenapadne. A já mám velké obavy, že do toho ještě stojí takový tým, který nevidíme. A není to Marek Prchal, že tým komunikační premiéra je podle mě taková menší, no možná větší redakce či kancelář, který mu jako ještě radí, jak to má prezentovat. Podle vás problém toho řízení je i to, že, jak říkáte, pan premiér do toho vstoupí, říkáte neurvale a hodí do toho vidle, že třeba byly nějaké plány, on do toho prostě takhle vstoupil a teď jsme tam, kde jsme. No tak hodil to na lidi, na jejich nezodpovědnost, furt hledá nějaké viníky a když vystoupil ministr Adam Vojtěch, a já jsem byl kritický ke spoustě jeho kroku. Když vystoupil si týden předtím, než teda pak nakonec byl odejít, i když se říká, že rezignoval, tak já jsem nekritizoval to, že říká, děti se vrací do škol, pojďme řešit zvýšení povinnosti roušek. Pouze to oznámil zcela nečekaně v nesouladu se semaforem a opět plošně. A co se stalo po tom rozhovoru, bylo to v prime timeu na začátku TV Nova, já jsem nevěděl, že tam bude pan ministr, myslel jsem, že budu vystupovat sám, 15 minut potom královským výnosem pan premiér Babiš, takže ministr se spletl, že to nebude. Jo? Kdo ho kritizoval, hodil to na pana Maďara, že mu špatně poradil, protože premiér sedí na té radě. Jo? Jako ten mix toho populismu, PR, jako nutnosti hledat viníky jinde, jako kdyby ta vláda prostě řekla, takhle na tom jsme, takovejhle to má efekt, teď zaznělo aspoň nějaké to reprodukční číslo, ale to také měříte pouze počtem těch testů. Když se vrátím k té otázce, ta zodpovědnost, měl by teď jí přijmout pan premiér, možná další, nevím, politickou a prostě odejít a měla by se to řešit nějakou úřednickou vládou nebo vládou odborníků, jak se tomu jako občas říká. Já si nemyslím, že přepřehání těch koní jako řeší ten problém. Jo? Vám do toho vletí nějaký nový manažer, který jako nemyslím si, že to je to řešení. Já si jako skutečně nejsem přesvědčený o tom, že jednak pokud by potom volala opozice v danou chvíli, tak je to otázka sněmovny a ty karty ležej, byl by nějaký třeba vláda s nedůvěrou. A to je nějaký hypotetický scénář. Já myslím, že ho zmínila paní Němcová včera ve zprávách a od té doby to lítá, že by pan premiér neměl předstoupit. My jsme vládě důvěru nikdy nedali v žádném hlasování. Ta vláda tu důvěru od nás nedostala, od pirátské strany nemá ji. Ale jako já bych chtěl vědět,
jaký jsou ta řešení, když pan Babiš říkal, já mám plán, máme tady spoustu odborníků, tak ať k tomu pustí ty lidi, kteří dokážou připravit aspoň jednoduchý komunikační scénář, protože i v tom krizovém plánu, jak má Česká republika postupovat, je ta komunikace, zejména u lidí, kteří mají přístup do masmédií, prostě zcela zásadní. Když dobře komunikujete, lidé rozumí tomu, co po nich chcete, když jim nelžete, máte důvěru a jsou ochotní to plnit. Proto Švédsko, který mělo daleko přísnější nařízení, mělo zbytek věcí dobrovolných, protože ty lidé věděli, co to znamená, když to řádí, a tam bylo k 6 000 mrtvých v první vlně ve velmi krátké době. Ale protože ta vláda prostě v danou chvíli má důvěru pro své kroky. A tahle vláda tu důvěru už tolikrát pošlapala a zahodila, včetně partnerů z opozice, ale my tam vždycky jdeme znova. My jsme poslali 28 návrhů někde, já tady mám napsané, který to byl, kdyby si to chtěl někdo dohledat. Poslali jsme vládě 28 návrhů opatření v září. Myslím si, že jsou konsenzuální i mezi odbornou sférou. A jak říkám, my to neděláme v nějakým redakčním týmu. My máme od začátku v první vlně i teď znova zřízený krizový štáb, kde jsou epidemiologové ze Skotska, který řeší tu problematiku, Češi, co tam pracují, kde jsou lidi, kteří pracují s datama, kde jsou lidi z CERGE, EI, podle mě nejlepší instituce u Akademie věd. A prostě tyhle ty lidi jako s těmi na denní bázi konzultujeme a každý svůj výrok, který já pronáším do médií, tak mám 4x ověřený, protože ta důvěryhodnost je přece nejklíčovější věc. Důvěryhodnost je nejklíčovější věc i proto asi, aby lidé dodržovali ta opatření, která teď platí od zítra. Věříte tomu, že ten zákaz pití alkoholu venku, to shromažďování 6 lidí, to jsou asi dva klíčové opatření, která asi nejvíc můžou být nedodržována. Věříte tomu, že to tak bude, že lidi to poslechnou? No, ten sociální distanci a ten alkohol, a promiňte, že to řeknu, a není to tím, že už 7 let nepiju, jo. Ale to je prostě, to se dá, jo, jako, já nevím, jestli to budou dodržovat, ale všechno to není, všechno se dá, když ty lidi budou chtít. Ne, když vemu tyhle ty dvě opatření, tak s tím bych měl nejmenší problém. Ale když včera zaznělo vystěhování z kolejí, a já jsem docela při studiích i doktorandských ještě bydlel na koleji, než jsem se teda přestěhoval do pronájmu. Teorie na těch kolejích kromě cizinců. Teď tam jsou lidi, kteří jako nemají kam jít, to vyrábí normálně bezdomovce. Lidi jsou na studiích, třeba nemají rodiče, nemají po nich nějaký byt nebo baráček. Končí na kolejích, kam půjdou. Doktorandi, já jsem od druháku na výšce normálně pracoval full time v práci. Jo. Takže člověk chodí do školy, pracuje, protože prostě ho rodiče nemůžou živit třeba, já nevím, už od 20 let v Praze nebo v Olomouci nebo v Brně. Jo. Bydlí na té koleji a teď se jako dozví, že jako od zítřka nečaruji. Jo. To je přece, to je jako i tak nepromyšlený. Nebo naopak někde na Plzeňsku, kde byly vysoký míra šíření na těch kolejí, tak tenhle ten efekt znamená, že takhle vemu ty lidi z toho prostředí, který v danou chvíli asi v tom daném lokálním rozměru bylo rizikový, a takhle pošlu do těch jejich jako krajů. Jo, jsou prostě věci, ale jako, jak říkám, bez toho pití, prostě jako, když si nedáte na ulici pivko, přežijete. Ale, bez toho setkávání. Ale to byste si, jako, asi ano, ale když přece viděl jste taky ty fotky z minulého pátku, soboty, kde lidé prostě porušovali social distancing. A víte, proč to nedělají? Protože když premiér vyzval, lidi nejezdili na dovolenou, tak podletěl na Krétu. Já jsem byl na Kokořínsku. Já jsem byl taky na Krétě, takže já nemůžu nikomu nic říkat. Ale tak vy jste premiér České republiky, který vykládá milionům lidí, jak se mají chovat. Já se právě proto ptám, jestli věříte tomu, že teď, když je to podle vlády a podle dalších expertů klíčové, aby lidi tahle ta opatření dodržovali, jestli je prostě budou dodržovat. Jestli to, že já nemůžu mluvit za ty lidi. Zdeněk Hřib před 3 dny měl jasný apel na lidi v Praze. Já si myslím, že a byly to nějaký fotky jako z Karlína, ale jako to nebylo zakázaný vylíz před hospodu a dát si tam pivko. Tak teď to zakázaný je. Jo, já si myslím, že jako podle mě je důležitý, a já taky nejsem žádný Mirek Dušín. Ale když máte nějakou politickou moc a viditelnost, tak máte nějakou zodpovědnost. A prostě podle mě zásadní pravidlo dobrýho lídra je lead by example. Jo? Veď lidi tak, že ukazuješ vlastní příklad. A vy se ptáte na ty roušky, já jsme se o tom bavili. Já jsem vlastně na debatě v televizi, kde se mě měli všichni měli roušky v průběhu debaty. Jo? Já jsem to měl z důvodu toho, že prostě jsem nechtěl být někde označen za potenciálně rizikového, že jsem se s někým setkal, zároveň ten respirátor FFP2 má i tu obrácenou funkci té ochrany. Jo? Skončila, nastoupila pauza, jestli na nějakou zprávu, nevím, na nějakou reklamu, a nejvyšší představitelé České republiky
a ještě teda předseda Fiala z ODS si ty roušky sundali, nebo ty respirátory sundali a šli si spolu povídat. Akorát během toho běžel záznam na té televizi pro jejich facebookový profil a je to tam vidět. No tak jako co to je za zprávu? Takže když na ně koukají kamery, tak mají takhle ty roušky nasazený a když ty kamery nekoukají, tak na to prděj. S prominutím, že jsem použil tohle slovo. Jako to je přece jako problém. Ty nároky na ty čelní představitele, na ty lidi, kteří rozhodují o vojnech, musí být samozřejmě výrazně vyšší, protože podle jejich chování se hodnotí důvěryhodnost toho, co chtějí po ostatních lidech. A jako když jste přísný na lidi, musíte být přísný na sebe, tak to je. Takže nebudou. Nebo... No tak jako já musím mluvit za sebe. My jako za Piráty jsme nikde nevyřvávali, sundejte si roušky, jo, je to šikana, na rozdíl od některých i jiných třeba předsedů stran. Myslím si, že ten náš apel, já jsem zrovna dneska hledal něco na svém Facebooku, tak někdy 29.9., jsem i točil video z kanceláře o tom, co je důležité na těch opatření dodržovat. Zdeněk Hřib před třema dny jasně popsal situaci rizika, včetně grafu, kde to, co já jsem vám vykládal o tom nárůstu těch vážných případů a proč je to důležitý. A jako můžete tu důvěru zase získat. Já jsem včera se bavil s panem premiérem, říkala to tam i paní Pekarová Adamová dopoledne, že jako je spoustu influencerů, kteří jako nemají rádi fake news, kteří nemají rádi konspirační teorie a kteří do toho můžete zapojit. Ale kteří ale často nemají rádi premiéra Babiše. Ale to já jsem panu premiéra říkal, ale jako problém je, že vy, jo, když za váma někdo přijde a chce pomoct, tak pak děláte, že ty ajťáci dělají pro vás. Jo? Že prostě jako vy musíte hrát fair hru vůči nim. Vy nemůžete pak zase říct, on to řekl špatně, nebo on mi dal graf, který jako neplatí. Buď to ty lidi jako chcete mít na svý lodi pro nějakou věc a oni teda i třeba risknou nějakou svoji reputaci, protože zase lidi moc nevnímají dobře, když na něčem spolupracujete s premiérem, tak když už to bude pro vás říkat tenhle ten člověk, který má nějaký kredit, tak pro něj bohužel, pane premiére, je to smutné, je to jisté reputační riziko, protože i ta sociální bublina může vnímat špatně, že vám vlastně pomáhá z nějaký šlamastiky, do který vy jste dostal celou zemi a vy jste dostal sebe. Jo, ale ty lidi jsou ochotní tohle překousnout. Spousta lidí v mém okolí, včetně mě, prostě já na nějakou hrdost, když je průšvih, fakt kašlu. Jo, takže i včera na tom jednání s panem premiérem a zase to budeme dělat. Prostě tohle to jsou návrhy, pojďme se o nich bavit, kde můžeme pomoct. Jo? I když je to vlastně politicky, to asi není chytrý, jednoduchý by bylo jako ukázat prstem a nechat si, ale to jako nejde o tu vládu ani o tu politiku. De fakt o to, v jaké formě bude Česká republika za 2 měsíce. A my můžeme prakticky vzít ten plán, co jsme dali budoucnost, řešíme teď přípravu na druhou vlnu a takhle ho posunout o 6 měsíců, protože ty věci, o kterých jsme s premiérem se bavili v březnu, v dubnu, v květnu, prostě nejsou. Pojďme se bavit o vaší roli v opozici. Vy jste teď plánujete nějakou spolupráci se starosty a nezávislými. Zkusili jste si ji někde v krajích, respektive v krajích, ne přímo se starosty, ale v Olomouckém kraji budete mít hejtmana, jestli se nepletu, tam jste se spojili s TOP 09. Ne, tam právě jsme šli v koalici ze STAN. Se STAN. A hejtman tedy bude z této koalice, plus budeme mít 3 zastupitelé. Takže tam jste si to zkusili. Je ta celostátní koalice pro vás teď ta jediná cesta dopředu, je vůbec reálná? Je reálné, že třeba vaši členové na nějakém hlasování, pak na fóru podobně, že to prostě podpoří? Tak já tu odpověď rozdělím. Vy jste se prvně zeptal na tu práci v opozici. Já když se podívám, a my máme poměrně jasný plán a priority pro tohle volební období, který příští rok končí, tak nám se podařilo splnit jako většinu věcí, co jsme si přece vzali. Jo, od transparentního ČEZu přes nominační zákon. Takže je vidět, že dobrou prací a i mediální prací, protože ta v opozici, to je jedna z vašich zbraní, nasvěcovat vlastně tu vládní činnost a pomocí tohoto vlivu je tlačit. Tak tam jsme poměrně úspěšně, spoustu věcí se nám podařilo. S výhledem na nadcházející volby. My máme veřejnou strategii Pirátské strany, kterou každý rok aktualizujeme pro ty volby. A ta naše ambice je v dalších volbách uspět a podílet se na sestavování vlády. A k tomu může vést několik cest. A spolupráce ze STAN. Kraje rozhodují subsidiárně. Takže v rámci těchto voleb do krajů Piráti šli ve všech krajích samostatně, kromě této koalice. A musím říct, že ten náš samostatný skok v těchto volbách, byli jsme označeni za skokany, vlastně 20 násobek úspěchu na počet krajských zastupitelstv proti předchozím krajským volbám, byl velký a my jsme uspěli i samostatně, včetně třeba Vysočiny, kde jsme měli suprový skóre, Hanka Hynová, kde vyjednáváme.
teďkon. Takže jako evidentně ty Piráti rostou dlouhodobě jako samostatný subjekt. Samozřejmě ve volbách 2021, a tam nastupuje to, co se nám nepodařilo za tyto 4 roky, a nevím, jestli ústavní soud do toho ještě zasáhne, protože mu tam leží několik návrhů na zrušení volebních zákonů, jestli se nějakým způsobem posune volební systém ve sněmovně, kromě Pirátů a KDU-ČSL, není vůle měnit přepočet hlasů na mandát, který prostě funguje tak, že když máte 30% ve volbách, tak máte 40% mandátů ve sněmovně. A ten znevýhodňuje malé strany a spousta hlasů propadá. A počet hlasů lidí na jeden mandát poslance u takového stanu je 3x nebo 2x nižší než u strany Hnutí ANO. Takže odpověď je, spojíte se. Tak, já jenom říkám ten pohled. A máme vysokou programovou shodu. Nám dalo celostátní fórum za úkol, aby jsme do 15.10. připravili analýzu. Ta v těch detailních dokumentech má asi 600 strán, mimo jiný, o 500 strán v tuto chvíli. Programových průniků, možnosti spolupráce na úrovni krajů, způsob sestavování kandidátek, vlastně porovnání kultur těch organizací, kdy my máme hlavně transparentnost, celostátní fórum, jasné procesy, kde lidi můžou sledovat, jak věci probíhají. A tuhle tu analýzu budeme 15.10. předkládat celostátnímu fóru Pirátů k diskuzi a k následnému hlasování, které by mělo rozhodnout, zda Piráti do voleb půjdou samostatně, nebo dají za úkol předsednictvu strany, protože to za stranu vyjednává, v parametrech, které budou v rámci té analýzy a toho návrhu vstoupit do jednání s Hnutím STAN o předvolební koalici. A vaše preference je? Já musím říct, protože do těch jednotlivých streamů, jak je nazýváme, těch oblastí, které jsou analyzovány, vidím, myslím si, že ta spolupráce by byla přínosná, a když dokážeme vyřešit ty třecí plochy a skladbu kandidátek, tak si myslím, že by to mohla strana podpořit, ale proto je tam ta debata toho celostátního fóra, je to zcela zásadní rozhodnutí. Myslím si, že je důležité, aby se lidi podívali na tu analýzu. Existuje řada oprávněných obav i řada neoprávněných obav a nakonec o tom bude hlasovat celá pirátská strana. Ono to zní, ale že nevypadáte vůbec jistě ani moc nadšeně. Ono to zní tak jako, že to, má to svoje výhody a nevýhody, ne, a uvidíme, tak je to, jak to dopadne, možná to neprojde. Nepřirozeně je to jako největší rozhodnutí v historii pirátské strany a jestli se já něco snažím, tak být skutečně zodpovědný předseda a myslím si, že i moje chování vnitrostranický i ven na politiku nese jistý podíl na úspěchu pirátské strany, proto toto rozhodnutí skutečně není jednoduchý. A já jsem možná hodně zvážnil, protože samozřejmě to nese úskalí jako sestavování programu, jako není to věc, a bohužel si to tak jako lidé představují, i vidím to vlastně v reakcích, jinak, že to je Rakušan, to je Bartoš, to jsou takový fajn kluci, novináři píšou o chemii, oni si jako rozumějí, takže to bude super projekt. A takhle to fakt není. Jako dělat zodpovědnou politiku, nebojovat jenom s tím Deontem, ale udělat program, který je důvěryhodný, který společně budete 4 roky realizovat, který se promítne, a ta ambice je vlastně do toho, že chcete být ve vládě a budete to realizovat z vládní pozice. To je prostě těžký oříšek a já možná působím trochu unaveně, protože ty dny se blížej, kdy to budeme předkládat celostátnímu fóru, a myslím si, že ta debata bude dlouhá a bude náročná. Jak z pohledu lidí, kteří jsou zpřízněni s tímto modelem, který se v Olomouci osvědčil, a to musíme říct, vzhledem ke včerejšímu jednání, a že ta naše koalice teda bude mít hejtmana, tak i lidi, kteří třeba mají problémy v nějaké lokální spolupráci s lidmi, kteří třeba ani nejsou v tuto chvíli Hnutí STAN, ale kandidovali pod jejich značkou. Tak uvidíme, jak to dopadne. Děkuji moc za rozhovor. Díky za pozvání.